Co se týče toho, co bylo řečeno, že bezbariérovost pro dopravu je jenom pro, jak bylo vyjmenováno, rodiny s dětmi postižené, bylo přesně řečeno od paní Kolínské, že se jedná v podstatě o každého z nás v případě, že se mu stane nějaký úraz, zlomíme si nohu. Druhá poměrně významná věc, která je třeba zmínit, je, že Praha je nejstarší region České republiky. Máme tady největší procento, největší podíl seniorů. To znamená samozřejmě pro nás je to zátěž, kterou do budoucna budeme muset řešit, protože samozřejmě každý v podstatě problém dopravy pro seniory skýtá poměrně velké zdravotní rizika. Takže se dá v každém případě souhlasit s tím, co bylo řečeno. V první řadě je třeba zajistit bezbariérovost stanic metra, tak aby opravdu bylo možné se do stanice metra dostat s formou asi výtahu nejlépe, protože forma eskalátoru není příliš vhodná právě například pro rodiny s dětmi, s kočárkem. Takže v této části, v prvních dalších čtyřech letech je potřeba, aby jsme vyřešili tuto problematiku bezbariérovosti těch stanic metra. Druhá věc, která byla tady zmíněna, je úprava v podstatě zastávek tramvajových, tak aby opravdu byl co nejmenší rozdíl těch úrovní mezi nástupem toho nástupního ostrůvku a v podstatě nastoupením do vozu tramvaje. To samé se týká potom nízkopodlažních autobusů, které by měly navazovat tak, aby v podstatě z chodníku, ze zastávky bylo možné nastoupit s co nejmenším rozdílem, a to také právě, jak bylo řečeno, už to se týče jak vozíčkářů, tak potom i těch starších lidí. Co se týče v podstatě nízkopodlažních nákupů nových vozů, tak je třeba opravdu dbát na to, aby jakékoliv jiné nové nákupy, to znamená už autobusové přepravy nebo tramvajové přepravy, nebo případně trolejbusové přípravy, že byla zavedena, tak je třeba dbát na to, aby prostě dopravní podnik dal jako zásadní podmínku, že v případě obnovy tohoto vozového parku budeme požadovat, aby opravdu tyto podmínky byly splněny, protože v budoucích 20-30 letech se opravdu dostaneme do velkého problému právě starého nebo velmi starého seniorního obyvatelstva Prahy, což čeká samozřejmě všechny z nás, a samozřejmě budeme poměrně velmi si vítat to, že budeme moct cestovat po Praze klidněji a bezpečněji. Takže co se týče v podstatě, jak bylo řečeno, metra, tak tam je podle mého názoru v tuto chvíli opravdu zásadní priorita, a to nejenom tedy u těch zastávek, které v tuto chvíli je třeba připravit na tu bezbariérovost, tak samozřejmě na výstavbu nových stanic metra, tak aby už tam tyto prvky byly zakomponovány. Takže to je co do bezbariérovosti. Já myslím, že spoustu jiných, respektive ty nápady, které byly řečeny, je třeba hlavně realizovat i s ohledem na rozpočet.